Ještě před půl rokem jsem studovala ekonomku v Praze a zdálo se mi, že nikam nepatřím. A pak se mezi námi objevil Nazir. Věděla jsem hned, že je to chlap mýho života. Lepší by bylo, kdyby si Nazir pořídil ještě jednu ženu. Klidně jenom na množení. Jmenuje se Muhammad. Nikoho nemá. Allah má určitě nějaký důvod, proč k nám to dítě poslal. Já taky nikdy nebudu pravá Afgánka. Ale Bůh mi nakonec dal tebe.